Na podobný kreace od firmy Kaiser už jsme zvyklí. Je to celkem standardní koncept. Titaniové střenky, barvičky. I ten vzor na střenkách je typický pro nože Kaiser. Zajímavá tady je ta kombinace právě té lesklý a anodizovaný rukojeti s takovou napůl černěnou čepelí, takovou šedinou by spíš by se hodilo. To čistý šedění, není to žádný black wash nebo stone wash. Dává to takovou zvláštní barevnou kombinaci. Možná spíš malinko do asijského vkusu než do evropského, ale nevypadá to špatně. Já osobně nejsem příznivcem potahů čepelí. Zvlášť u takových nerezových, jako je S35VN, to je celkem i zbytečný to dělat. Ale kvůli designu se dělá ledacos. Výrazný flipper, ostrý frame lock. Dalo by se říct taková kaiserovská klasika.